Jedete. Já jedu na Hradec. Ještě jsme daleko a já si věřím, že tam budeme včas. Jo, jo. Myslím. No, že já myslím si, že do Boleslavy bychom měli být na práci. Tak budeme, a takže přestupujete v Nymburce. Budeme to řešit, tak budeme víc. Jo. Ale jako teďka, protože už projíždíme splavy, projíždíme bez děs, takže se tady krátí teďka. Takže uvidíme, jak budeme v Bolce. Jak budeme v Bolce? Deset. Takže do těch 10, jak by se mělo dát na krátí teďka. Uvidíme, co bude dál. A to my jsme byli nejrychlejší. No ti ostatní mají těch sklodin. Ale jedete z kopce. No, ale pozor, ale z většího sněhu. No, nahoře tam toho je pěkný. To je pravda.